Dámy a pánové, často si klademe otázku po podstatě současné krize. I otázku, kdy budeme moci prohlásit, že krize skončila. Myslím, že je zřejmé, že se jedná o projev strukturálního přechodu, obdobný přechodu z agrární do industriální společnosti v 19. století. Nelze ji překonat jednoduchými keynesiánskými recepty. Je možné ji překonat pouze hlubokými změnami finančnictví, reálné ekonomiky i trhu práce. Jak poznáme, že již končí? Po mém soudu je odpovědí situace na trhu práce. Krize bude u konce nikoli v okamžiku obnovení růstu, nýbrž v okamžiku, kdy začnou být vytvářena nová, kvalitní pracovní místa. Takováto situace nepřijde sama sebou. Vyžaduje celou řadu velmi vážných politických, ekonomických a osobních rozhodnutí od milionů lidí. Do středu našeho úsilí musíme postavit trh práce a zaměstnanost. Růst bez zaměstnanosti by byl pouze pokračováním krize. Naším cílem musí být růst prostřednictvím zaměstnanosti. K tomu, abychom dosáhli pokroku, je třeba si uvědomit, že hledání zaměstnání je těžká práce na plný úvazek. Nemůže být úspěšné, pokud je člověk ponechán jenom sám sobě, ale vyžaduje velkou podporu a pomoc a velké úsilí celé společnosti. Není náhodou, že státy, které mají dlouhodobě nízkou míru nezaměstnanosti, mají také aktivní politiku zaměstnanosti a aktivní politiku celoživotního vzdělávání. Politika zaměstnanosti začíná již ve škole. Podstatnými složkami účinného trhu práce jsou školství, které poskytne základ pro socializaci člověka a základ jeho dalšího odborného rozvoje, a aktivní politika zaměstnanosti, která provádí člověka po celý jeho profesionální život. Politika zaměstnanosti musí brát v úvahu specifické situace na trhu práce. Především vstup do prvního zaměstnání, závěr pracovní kariéry, regionální aspekty a různé druhy handicapu. A musí být schopna znovu a znovu poskytnout podporu těm, kteří jsou momentálně v krizi, ať už z důvodu situace na trhu práce nebo z důvodu osobní situace. Musíme si uvědomit, že současné změny trhu práce jsou skutečně radikální a vyžadují od velkého množství lidí nejen změnu zaměstnání, ale i změnu profese. Člověk, který se kvalifikoval v určitém oboru, již nemá jistotu, že jej bude vykonávat, třeba na různých místech po celý život. Stále častěji se budeme setkávat se situacemi, že člověk, který začal jako účetní, odejde do důchodu jako asistent sociálních služeb. Evropská unie má jednu velkou výhodu, totiž schopnost učit se z dobrých praxí. V členských státech je řada systémů, které je možno s úspěchem aplikovat po celé unii. Skutečných objektivních překážek proto je velmi málo. Spíše jde o otázku neochoty překonat zvyklosti a čas od času je to i projev jisté arogance. Dámy a pánové, změny, kterými prochází současný pracovní trh v Evropě, jsou tak hluboké a radikální, že jedinec sám nemůže obstát. Bez propracovaného systému politiky zaměstnanosti, krýcí celý pracovní trh Evropské unie. Bez intenzivní politiky zaměstnanosti nemůže ovšem účinně ani fungovat pracovní trh sám. Naše společnost je společnost práce. Na práci závisí všechny naše sociální systémy. Na práci závisí i individuální štěstí. Budoucnost naší civilizace je v trhu práce. Nezapomínejme na to.